Ahoj lidi, vítejte u nového videa, dneska to bude nervik a můžeme se na to vrhnout. Promiňte, přeskočím sérii Doomlands, protože už to natáčím po 1000krát a ta Doomlands se pořád nedaří, takže tam nebudete mít Doomlands. Jenom vám řeknu všechny blaster, co jsou ve sérii Doomlands. Prey Shooter, Vagabond, ten Doominy, ne teda, a Double Dealer a ten poslední už nevím, jak se jmenuje. Máme tu N-Strike série blastry. Tak, první Autotrooper, to stříbrný, jestli tam vidíte, tady to, natáhnete dozadu, dopředu, vystřelí, barabarík, vysunete hlaveň, zlomíte hlaveň, dáte 2 šipky, aby nebyla zlomená, ji dáte, zastrčíte, vystřelíte 2 naraz, baríky, to víte, to mám, to je elektronický plastr. Big Bad 2, se podívám, skejte, tady, Big Bad 2, už se mi to nečeká. Nevím, jak se to natahuje, ale to je něco na tyhle šipky. Blazing Bow, to je taky na ty šipky. Musíme si to ukázat. Natahuje se to tady tou páčkou černou, dáte dozadu a pustíte to, vystřelí to. Bow Strike, což vlastně, no to je sklopený, tyhle černé věci jsou sklopený a když to natáhnete, tak se vysunou. Vlastně jotka. Deploy, což je vlastně, počkejte, sem dáte zásobník, nabijete tady, dozadu dopředu, vystřelíte, můžete si to i složit. Takhle 2 šipky, to jsou 4 náhradní. Nabijete, vystřelí jednu, vystřelí druhou. Element se mi moc nelíbí. Má 5 náhradní a jednu se střílí. Takhle vypadá. Tady má 1, 2, 3, 4, 5 na to a také se natahuje jako Fire Strike. Třeba Firefly, to nevím, jak funguje. To je nějaký kulomet podle mě. Glow Shot, což je vlastně žloutka, akorát, že to svítí. Tady. Hornet, na to se podíváme. To je asi ten nejblížší blaster, co vydala N-Strike série. Tak, to vypadá, natahujete to tady, vystřelí to nevím kolik. Asi 1 nebo kolik, nevím. Jolt, dáme Long Shot, to je jako Long Strike. Jde zase dozadu, jako má tu páčku, dozadu, dopředu, vystřelíte, je to taková snajperka. To je to stejný, toto Long Strike, budu, jo, teď je Max Strike. To je, počkejte, jo, mám Max Strike. Super, to tam vlastně dáte tady to, což dostanete 1. Vlastně musíte tam mít v tom šipky, promiňte. Promiňte, nějaká pitná reklama. Nebudu určitě soutěžit. Dáte tam tady to oranžový, zasunete to tam, natáhnete a střílíte. Je to úplně super blaster. Tak, jdeme na další. Maverick, to mám. Nebudu muset Nightfinder. Vlastně, že to svítí, nebo jako Fire Strike. Raider, ten na 35 je to jako Rampage. Rapid Fire, to se podíváme. Natáhnete tady takovou oranžová páčka a vystřelí to, jako střelíte do kolečka. V Raveni toho budu mít, to elektronický blast takový kulomet.
Recon, to se natahuje tady. Z toho stříbrného dozadu, dopředu vystřelí. Reflex, tož je vlastně žaltka. Natahujete takhle se to ze spodu, dopředu a vystřelí. Scout, kde je? Jo, tady. Vlastně 4 náhradní, jedna co střílí. Spear Strike, to absolutně nevím, jak se to dělá. Podle mě něco jako na kříčníku. Sharp Fire, to je jako ten Neon Fire, ještě horší. To je něco stejného. Taky táhnete zhořem, dáte náboj, zastrčíte to vystřelí. Sling Strike, takový prak, zasunete to sám, ten náboj. A tady je taková páčka, vlastně natáhnete, pustíte, vystřelí. Snapfire taky blbý blast, to se mi nelíbí. Má 2 náhradní, jednu co střílí na to je také. A taky tu houpačku, jak říkám. Spectre, to je podle mě Maverick, akorát, že je to elektronický, ale má úplně super vlastně tlumič. Ten blaster je super a ten tlumič moc doporučuju, nebo vlastně on není elektronický, není. Tak omlouvám se, není. Blaster doporučuji kupovat, je dobrý. Má nejlepší, je úplně nejlepší tlumič ze všech. Nejlepší, prostě pro mě je to ten nejlepší. Dáme jenom asi End Strike, Stampede, to je vlastně elektronický blaster Fitshot. To má 2 náhradní, to je nějaký screenshot, to není co. Thunder Blast, na to se podíváme. To je vlastně raketa. Takhle vypadá, vlastně sem dáte, když jsou 2 náhradní, dáte sem raketku, tady tu orange houpačku dáte dopředu, dozadu vystřelí. Taký blaster. Titan ASV, to má největší šipky a asi bude mít největší. To je největší šipka na světě. Největší. Prostě ještě větší než ty raketky malý. Natáhnete to tak, že vlastně jednou natáhnete, po druhý natáhnete, vystřelíte tu raketku. Vulkan EBF. To je vlastně, že vy máte takový provázek, strčíte ho do tohohle, do ty krabičky a střelí to. Něco jako kulomet, nebo to by bylo asi vše. Nebo že by, jo, ještě dáme jedno. Ještě dáme Endstrike Elite. Bude to všechno. Naopak Trooper máme, to jsme viděli. Tam SRC, to je elektronický, který se zapíná. Má to kamerku. Crossbolt, to je něco jako ten, já už nevím, jak se to jmenuje. Retaliador, vlastně natáhnete dozadu tohle stříbrnou páčku, dopředu vystřelí. Demolisher, ten je úplně super blaster, tady má raketku, na to se podíváme, počkejte. Demolisher, ten má tady na raketku, to taky takhle natáhnete a pustíte a vystřelí. To máte 2 náhradní, to střílí ty šipky, doporučuji, blaster. Celkem drahý, Dual Strike, nějaké dobré. Aha, tak to je Strike, to je taky dobrý blaster, vlastně tady zapnete světýlko a má to 2 náhradní, nabíjí se takhle zezadu. Dual Strike, tady máte 2 druhy, jestli chcete střílet Elite nebo Mega. Podíváme. Nebo takhle natáhnete zezadu, berte si chci Mega, vystřelíte Mega, chci Elite, vystřelíte natáhnu, vystřelíte Elite. Tak, ještě celkem hodně. Hellfire, což je na 8 zásobníků.
Rapidfire, připadá jako Rapid Strike, ale nevím, nebudu to kupovat. Pocket Strike, to je něco jako že do kapsy. Rapid Strike doporučuji plastro, 18 ranej, zapnete, střílí tam, vytáhnutý takhle, aby to měli na opření. Rapid, jo, Ravený, to budu mít. Jo, Retaliátor, to jsem vám ještě neukázala. To jako ten Raycam, natáhnu se dozadu, dopředu střelí. Ringfire to má 25 raný zásobníky, jakože bubny, stříte 2 naraz, nebo 2 naraz, ale stříte takhle piu. 1, 2, takhle to stří, Ravka doporučuji, to je vlastně brokovnice. Dozadu, dopředu, vystřelí to 2 najednou. Počkej, já natáčím. Side Strike, to je jako Fire Strike. To vlastně, ale nemá to zaměřování. Spectre. Split Strike. Můžete oddělit, to je taky celkem dobrý, moc neznámý v Česku. Starball, což vlastně natáhnete, vystřelíte velmi 2, ale nejsem si jistý. Strive Super Blaster doporučuji, no to naše stíraný tank. A poslední blaster, to je triad, který mám. Tak to by bylo pro tento díl vše, doufám se vám video líbilo a čau.